Spadni kurva, spadni, ať máme nějakou show. Počkej, show, ne kurva, než prdel potom práce. Hej, chytně to za nohy a vytělejte s ním, vole. Vytělejte to s ním. Kurva pičo, nějaké připomínky? Pojď si to se mnou vyřídit. Vypojďte to. Peťo, chudák, vole, stavej, pojď, nedělej chory, pojď. Mám takovou píču, že uvidíš, vole. Breakdance! Pojďme! Veli, pojď sem. Natačí to? Jo? Já jsem ti říkal, že jsi moje prdel. Žít si, no to... Ale to v klidu stinci, ale pičo, tak on chlastá 3 hodiny ráno, vole, to bys chtěl. To mi pošleš potřeba. Ne, ty pičo, vente ho, vole, bude zabije. To já jsem tady vytíral,